Prosinec. Měsíc, kdy už dávno běží akce v obchodech, svítí ozdoby na veřejném osvětlení a jezdí posílená linka 207 v centru města. 24 adventních dní, ve kterých čekáme na rodinné svátky plné klidu a předcházené stresem. A tak, proč si toto čekání nespříjemnit? Třeba výhledem na plánované dopravní stavby v pražské hromadné dopravě. Podíváme se na 24 nejdůležitějších částí dokumentu o rozvoji městské dopravní infrastruktury, který tento podzim vydal ROPID. Sledujte novou sérii Adventní kalendář od 1. prosince na metrobus.cz a na našich sociálních sítích.